Jdu asi 40 minut a zastavím se na kopci nad fjordem. Jsem trochu udýchaná, ale všechno odchází s pohledem na moře. Ten název vychází z norštiny, je to vlastně v překladu jako všechny věci potřebují svůj čas. To je vlastně podstata celého asi života, že vlastně člověk někam směřuje. A tady ta spolupráce nebo tomhle prostředí je pro tuto výstavu myslím hodně podstatná a hodně důležitá, protože je to vlastně úplně jiný formát, je to daleko intimnější, není to právě, co se by člověk chtěl říct divákovi v GHMP nebo v Národní galerii, protože tam by vlastně taková ta niterní podstata tomu možná jako by se to tam ztratilo. Hele, takhle máš to patro v galerii. A máme přízemí. Tady máme schodiště, tady prostrkáme ty tyče do prvního patra. A zlato bych možná, protože si myslím, že ta zlata je taková, máme takovou medice. A ty jsi si je poslala a nic jsi si tam nepřála. Nic. To bylo jako jenom čestě jako záznam prostě. A všem, že by to bylo hrozně pak jako matoucí, když jsem dala nějaký zprávy jako ve smíru v sobě. Ty ten rok nám dělá popisku, víš, vlastně ty toho no. Díla. Když bychom to dali na magne, že jim je jasný, jak máš na ledničce po hranici, tak když to dáme na magne, s tím, že to tak dáme jako různě. Já začnu tohle odnesu. Já přinesu. Jo, ještě tady mám jedno břevo. Propojený. Jo. Prosím tě, já to jsem měla v letadle všechno naskládané. No tohle jo. Keramiky si vezla u sebe? Tu keramiku, ten příruční kufřík, ten se mnou jel celou dobu na té palubě, to jsem to... To mě paní se snažila doměřit a ty čeknu, já jsem řekla, že v žádným případě prostě. Jasně. A velikost jako byla správná, jenom to bylo trochu těžší, než to mělo být. Takže já jsem to nějak na letišti jako velmi chytře přebalila, že jsem jí teda dala to 5-kilový kufr a všechnu tu keramiku jsem si dala do kabelky. A pak jsem to zase vrátila. A už tam nesmíte nic balit, říkám ne. A pak jsem odešla za rok, samozřejmě se to nabalila zpátky. A celou cestu už nikdo nic neřekl. Tak takhle se vozí výstavy z Kanady. Já jsem měla rozpracované ještě jiné věci a měla jsem tam hodně kresby a jakoby ještě nějaké další textilní věci. Pak jsem si jakoby právě sbírala na základě ještě interakcí s Terkou nějaké další materiály, protože mě to hodně o tom procesu samotné té tvorby. Vycházím opravdu z těch materiálů, co mám k dispozici a při tom procesu toho dělání jakoby mě to i často navede k tomu výsledku, ale někdy už mám třeba jako konkrétní ideu, když tu věc vidím. Většinou to začne tak, že já prostě jdu, píšu si něco, si nakreslím. A pak se mě to jako začne spojovat ten objekt. A právě ty keramické věci, já jsem prostě hrozně měla pocit, že bych měla udělat něco s hlínou právě pro tuhle věc. Asi je to i s tou identitou, že prostě jako ta půda je něco, jako že čeho se prvotně dotýkáme a dává ti to nějakou tu informaci. Takže ty keramické věci vlastně vznikly přímo pro tuhle výstavu. Praze jsem hodně experimentovala jako v rámci toho materiálu, ale právě si myslím, že jsem experimentovala vlastně docela dost, že jsem vždycky s každou technikou, co jsem dělala, tak jsem s ní jako dělala něco nenormálního. A že vlastně teď jsem víc v té fázi, že experimentuju fakt, jak jsi to řekla, s tou vnitřní svobodou, že vlastně najednou je mě daná ta svoboda toho, že nemám někoho za zádama, kdo by mě pořád říkal, že je něco špatně nebo dobře, ale že to prostě dělám tak, jak to nejvíc cítím a ale zároveň to zkouším podat tak, abych jako nabídla lidem nějaký svůj vnitřní svět, ale ne nějak despoticky. Takže je to taková jako proměnová rovina, no, v tomhle.
Jsem tu, ale nejsem sama. Zase začalo sněžit. Potichu stojím a poslouchám polívku zvuků. Jemný šelest břízových větví ve větru. Vrátci, labutě, projíždějící auto, ventilátor ze zadu budovy, padající sníh, kolem mě a na mě, se mnou, spolu. Hezké odpoledne, já bych vás chtěla přivítat na zahájení výstavy Think Tart Tit, kterou kurátorsky připravili Tereza Záchová společně se Sráčem Samem. Zároveň bych chtěla přivítat autorky Martinu Kocmanovou a Zlatu Ziborovou, které dorazily, ale ještě s nimi vystavují Amália Fonfara a Magdalena Manderlová. Spolupráce s Teou Záchovou a Galerii Sam 83 funguje od roku 2014, kdy Tea přijela na rezidenční pobyt. A v té době vznikl mezi Samem a Terezou dialog, který vlastně v takových peripetích jako pokračuje dál. Je to výstava vlastně o nějaký identitě, v jakém prostředí se cítíte nejlépe doma, nebo co je vlastně otázka jako domova. Poslala jsem to Samovi, protože atmosféra tady je určitá jako intimní a mluví vlastně ten prostor sám o sobě. Vevnitř hučí několik přímotopů a pak to hlavní. Kachlová kamna, kolem kterých všichni sedíme, nedbale usazení a rozmístění v prostoru. U mě to je rozhodně pozitivní, protože se mi líbilo, že právě všichni ty lidi s tím fakt jako pracovali, že když jsem pak je koukala, tak fakt každý si to vzal, otáčel si to a pak ty lidi u toho jako zůstávali třeba jako i minutu, dvě, že to nebylo jenom, že se jako koukli, dali tam zpátka a fakt, že je to zajímalo. Třeba když člověk jako sám něco dělá třeba v ateliéru nebo někde, tak vlastně, když to ukazuje jenom svým kamarádům nebo jenom někomu, tak je vždycky hrozně těžký vidět nějakou tu zpětnou vazbu a tady mi přišlo, že jsem to jako vlastně jako okamžně jako jsem pocítila a jsem jako na to fakt vlastně jako vděčná. Myslím, že s tím pracujete i, že vlastně ty necháváš prostor tomu autorovi tak, jak je jakoby přirozený. V tom daném vlastně, v dané přirozenosti a v té přítomnosti. A není to, že někdo si tady na nic jako nehraje, je to vlastně opravdu o nás, ale v zároveň vlastně v nějaké důstojnosti toho celého. A i když může to být jako sebe víc nějak jako sentimentální, jako že tam jsou třeba nějaké náznaky jako vodítku nějaké romantiky, ale je to prostě, no, že to prostě vychází z nás a není to nic, jako, za co bychom se asi měli jako stydět a tady to prostředí to tomu jako hrozně jako napomáhá a člověk si tady jako může právě odklít, aniž by se za něco měl jako by stydět.